obyčejný příběh o odvaze, přátelství, ale také trapných nedopatřeních a prvních láskách, ve kterém se najdou všichni, kdo vědí, co je týmová hra. Tak to je záhada usínajících rozhodčích Roberta Santiaga, fotbaláci. Martine, tak ono to asi nebude jenom pro kluky a jenom o fotbale. Ne, je to jako, zaprvé je to téma celý jako blízký, protože myslím si, že všichni chlapi to tak jako máme, že jsme pořád trochu jako hraví, že jsme jako děti. A samozřejmě i číslo těch prvních láskách, které jsou takový jako čistý a ty kluci se tak jako stydějí se vyjádřit, jo, takže to, na to jdou jiným způsobem. A zároveň ta kniha je dobrá v tom, že je to opravdu jako detektivka, to ještě zábavná. Takže to není jako fráze, že by to bylo pro celou rodinu. Ale myslím si, že jako to bude zábavný poslouchat i pro dospělý za prvý se vrátí, nebo když jako k tomu vlastně životu svých dětí, a za druhý budou rozpojítat jako opravdu záhadu, protože to je fakt záhada. Tak já vím, že vás to bavilo, to nečítáte, a to je asi důležité, protože to z toho znám, no, to slyšet. Ano, no, protože ono to je psaný jako s očima, to je vyprávění očima vlastně toho hlavního protagonista, toho chlapce, který mu říkají Pešek, který mu je, nevím si, 9 nebo 12, prostě je to fakt, nebo 6, prostě já totiž já nepoznám jako věk dětí, no, zázem, nikdy, ale je to prostě malý kluk a vypráví to on a má to takovou hezkou a přitom to je, to není jakoby jednoduchá ta řeč, jo, ale vlastně má to tu přímočarost a vysvětluje to tak jako rovně, jak to teda je, nebo jak to nechápe, nebo kdo se mu jako líbí, ale on si říká, že se nelíbí, tam je ten opak, že vlastně tahle ta holka, ta je tak ušklivá, že mi se vůbec nelíbí. Naprosto jasný, že je zamilovaný až po uši. Jak jste říkal, tak muži nemají problém většinou se vracet do těch klukovských let. O to možná bylo pro herce jednodušší, ne, se vžít do uvažování toho malého kluka. Určitě, určitě. A já jsem si tím taky kompenzoval svoje malý traumátko z dětství. Protože já jsem jako malý chodil na fotbal. A měl jsem jako, myslím, že jsem třeba mohl mít i jako budoucnost. Ale většinou, když jsem šel do nějakého družstva, kde buď jsem vyrušoval hodně, takže jsem dostal jako facku od trenéra, tak jsem šel do jiného družstva, kde zase, když jsem se netrefil do míče nebo nedal gol, tak jsem dostal pěstí od spoluhráčů. A nějak jsem si říkal, že to asi nebude hra pro mě. A jsem rád, že občas mi to tak někdo jako rehabilituje, ten můj pohled na fotbal. A zrovna tahle ta kniha mi to tak jako vrátila tu hestu, tu fair play, tu partu. Tam se taky samozřejmě i řeší to, že někdo je jako dobrý, ale když nebude týmový, tak to nebude fungovat. A to mi přijde jako obrovsky důležitý. Takže to není jenom pro hravé kluky, muže, ale taky pro hravé holky, že? No, určitě, určitě, ano, ano. Ty si přečtou právě o těchto těch jako jelových chlapcích, že s kterýma chodí do školy. Takže to mají okolo sebe spoustu. Ale navíc je to tam, že třeba, to asi neprozradím, že jedna z nejlepších hráček je vlastně holka. Jo, takže vlastně to není tak, že fotbal je jenom pro kluky. Ale vlastně v tomhle věku ten rozdíl, holky jsou běhavý, jsou třeba rychlý vlastně. Myslím si, že je jako dost agresivní, co máme všichni zkušenosti, i třeba i ve stáří. Jako neradno si zahrávat. Tohle CDčko nebo ta audiokniha měla zvláštní osud, protože vy jste ji načítal vlastně při tom prvním lockdownu. Mm-hmm. Většinu času byla knihkupectví uzavřena, takže vlastně to pořád novinka. Je to tak? No, tak to je. Jak byste to strávil vlastně pracovně, ty doby, kdy jsme nemohli moc dělat? No já, když byla první vlna před rokem, tak jsem to bral jako takový, jako poženání silný slovo, ale v tom jako maratonu, který jsem pracovní měl, že jsem najednou mohl vypnout neplánovaně, bral jsem to spíš jako dobrou věc, protože můžu být s dětma, věnovat se rodině a vlastně i sám sobě a kytaře a tak. A právě zrovna třeba načítat knihu a nemít pak nervy, že večer musím něco odspívat nebo odehrát a že ten hlas bude unavený. Takže jsem se tomu mohl věnovat poměrně naplno. No a pak jsem se řekutil jako spousta mých kolegů, že jsem se tu chatičku trampskou, co mám v lese, tak nějak jako posmudlával do toho, jako do nějaký jako tváře. No a, ale teď už, jako, už je to tak dlouhý, že teď už jako tuto jako euforii nemám z toho volna. No. Takže teď už jako ta práce je spíš jako víc radost. No. No tak záhada usínajících rozhodčích, jak jsme řekli, je to detektivní příběh, nejenom o fotbalácích. Když se bavíme o sportu, tak řekl bych, že spíš než ty kolektivní vás bavíte individuální, jste známý motorkář, tak to vám tak vyhovuje. Jo, to mi vyhovuje. No, no to je i bezpečný, že ta motorka, člověk místo roušky má tu helmu zavřenou, takže nikoho neohrozí. je daleko od všech. Myslím, že ta cesta, ta motorka je úžasný, jako úžasný dopravní prostředek. Ale to je vlastně jedno, na čem člověk je, jestli jako ho baví kolo nebo cokoliv,
tady na té motorce mě baví ten vzduch, ty vůně a to, ale já jsem takový, že jezdím opatrně, už se bojím, no, už přece jenom mám nějaký závazky. Ale asi to není na to, abyste třeba tu audioknihu poslouchal ve sluchárkách pod helmou, to nejde. To ne, abych totiž tam třeba pak, já jsem na sebe docela přísnej, takže já se jako můžu někdy poslouchat, ale třeba docela bych si rád i poslech, ale většinou si poslechnu jenom nějaký úryvky. Ale já se bojím, že bych tam našel nějaký drobnosti, které třeba jako posluchač neslyší, ale já jo. A že bych to chtěl třeba předělat. Tak víte co, já si to poslechnu za vás. Je, tak jo, nebo si to poslechnem spolu. A nepozorili to, jak to dopadne, ať jsem do posledního ucha na tom. A tady je právě dobrý, že jak je to rok už novinka, tak já už to zapomněl. Takže to bude mohlo překvapení. Já to prozradím. Děkuji za rozhovor. Já děkuju. Thank you.